Na zelené, červená s bílou. Nebudu si z toho dělat legraci. Máme tady krásný revitalizovaný panelák z 90. let a v něm super rekonstruovaný 2KK, který je nový na více. Tak pojďme se na něj mrknout. Neobvykle jsme spolu, koukejte, vyrazili na procházku. Ale to, proč tady jdeme, je to, abyste viděli, že hnedka vedle domu se nachází centrum Černý most a je to na přímé trase k metru. Za 20 minutek jste metrem v centru. Příjemné. A hlavně ho máte 5 minutek od domu. Od domu jsme teďka vyrazili na opačnou stranu. Nacházíme se na kopci Smrťák, aspoň nikdo jiný mu tady tak v téhle městské části neřekne. Ale to, co je důležitý, tak je to součástí nově vzniklého parku, který vzniknul mezi Černým mostem a Dolními Počernicemi. Super, že se nachází mezi golfovým hřištěm, je tady mraky cyklostezek, skatepark, dětský hřiště a je jich tady několik. A hlavně je to skvělý místo, že když si prostě vezmete brusle nebo jenom něco do ruky, tak sem můžete vyrazit a užít si tady celý odpoledne jen tak prostě na pohodičku. A teď to důležitý. Jestli budete mít o nabízený byt zájem, neváhejte mě zatelefonovat. Rád se s váma osobně sejdu na prohlídce. Jmenuji se Martin Neslárek a vy se zatím mějte fajn.